14. den olympijských her byl zatím pro naši výpravu nejúspěšnější, protože na naše konto přibyly hned 2 medaile. A obě tenisové. O tu cennější se postaral Miloš Mečíř, když zdolal ve finále Američana Tima Majota a neměl to snadné. Na Majot vyhrál první set 6-3, ale pak se projevila Mečířova zkušenost, výborně returnoval a prohazoval soupeře a vyhrál 3 sety 6-2, 6-4 a 6-2. Jak to prožíval on sám? Tak nebola to žiadna ľahká záležitosť. Najmä v prvý set teda mi tým narobil dosť veľa problémov a starostí, ale časom som prišiel na tie triky, ktoré mu robili škrt cez rozpočet a snažil som to udržať až do konca a to sa mi aj podarilo. Je to výborný pocit mať tú zlatú medailu. Som najradšej, by som bol doma. Doma. A jak doma jste prožívali Milošovu cestu za zlatem? No, Miloš se na olympiádu velice těšil, protože olympiáda je něco jiného, má to jinou atmosféru než Grand Prix turnaje. No, měli jsme obrovskou radost, plakali jsme dojetím. Tenis je sportem velkých peněz. Na olympiádě se hraje zadarmo. Jak z tohoto pohledu hodnotíte Milošovo vítězství? Miloš jel bojovat za Československo a myslím, že ta zlatá medaile je to nejcennější, co bude mít. Myslím si, že toto vítězstvo je určitým vrcholom jeho športové tenisové kariéry a že ťažko je možné predpokladať, že by sa podobný úspech povedzme o 4 roky mohol jako zopakovať. A tak opět zněla nad olympijským sportovištěm československá státní hymna a vála vlajka na stožáru nejvyšším. 3. zlatá medaile pro naše barvy. Do konce her zbývají už jen 2 dny. Podaří se ještě tu blištivou sbírku drahých kovů rozmnožit?